Kontrolní hlášení znamená pro podnikatele plátce DPH další daňové tvrzení. Jedná se o systém, kdy odběratel i dodavatel podávají tím kontrolním hlášením stejné údaje. To znamená, že jakmile dodavatel vydá fakturu, je povinen do kontrolního hlášení uvést DIČ odběratele, číslo daňového dokladu, datum, kdy to uskutečnění proběhlo toho zdanitelného plnění a základ a DPH, ať už je snížená sazba či základní. To stejné musí udělat odběratel. Vezme DIČ dodavatele, umístí do kontrolního hlášení, vezme datum uskutečnění zdanitelného plnění od toho dodavatele, zase uvede základ daně a daň. Takže úplně ta shodná data jsou na obou dvou stranách a tím kontrolním hlášením se to začne finančním úřadem párovat. Na cestě se tyto údaje musí potkat. Musí se potkat stejný základ daně se stejnou částkou DPH, musí se potkat stejné číslo daňového dokladu, musí se potkat DIČO odběratele a DIČO dodavatele a musí se potkat datumově. Právě tímto párováním se finanční úřad snaží zabránit únikům na DPH, kdy dodavatel neodvede DPH a odběratel si ji nárokuje. Jak často se podává kontrolní hlášení nebo bude podávat? Tady si musíme rozdělit tu povinnost podávat kontrolní hlášení na fyzické a právnické osoby. Právnické osoby od 1.1.2016 mají povinnost podávat měsíční kontrolní hlášení. Tady je změna. I když byli zvyklí dávat čtvrtletně DPH, přiznání DPH, kontrolní hlášení musí podávat měsíčně. Potom fyzické osoby můžou podávat kontrolní hlášení tak, jak jsou zvyklí podávat přiznání k DPH, a to buď čtvrtletně nebo měsíčně. Váže se to k nějakému konkrétnímu datu? Ano, váže. Je povinnost podat kontrolní hlášení do 25. následujícího měsíce potom, kdy jsem právě uskutečnil zdanitelná plnění nebo přijal ta zdanitelná plnění. Takže u těch právnických osob měsíčně do 25., u těch fyzických osob podle toho, zdali jsem kvartální či měsíční plátce DPH. Co je důležité, pokud neodevzdám kontrolní hlášení do 25. a odevzdám to byť jen o den později a sám z vlastního přičinění, než mě vyzve finanční úřad, tak už bude sankce ve výši 1000 korun. Ty sankce jsou tady potom narůstající, pokud mě vyzve finanční úřad, tak je to za 10 000 korun a pokud mi dá výzvu a já nereaguji na tu výzvu k doplnění nějakých údajů, které jsem neuvedl nebo uvedl špatně, tak je to 30 000 korun. A je tady tlak trochu na ty podnikatele, aby těm svým daňovým nebo účetním kancelářím odevzdávali včasně ty doklady. To neznamená, že přinesou doklady 24. a 25. chtějí mít kontrolní hlášení, to nebude. Povinnost podat kontrolní hlášení má plátce DPH, který uskutečnil zdanitelná plnění, to znamená, vydal fakturu na poskytnuté nějaké služby, například opravu automobilu ve výši 10 000 plus DPH, či vydal fakturu na dodané zboží. Stejně tak, pokud přijme tyto služby, musím i na poskytnuté a přijaté zálohy, kde se má odvádět DPH, musím podávat kontrolní hlášení. Důležité je říct, že je to na tuzemská plnění. To znamená, že pokud dělám vývoz zboží nebo dodávám do zemí Evropské unie, tak k tomu nám slouží úplně jiné řádky v DPH, souhrnné hlášení, ale ne kontrolní hlášení. Kontrolní hlášení nám slouží pro ta tuzemská plnění. Jsou to i přijaté faktury z Evropské unie od plátců DPH. To znamená, že já jsem povinen vyměřit takzvaný reverse charge, přidanit a oddanit. A tam teda spadají tyto data do kontrolního hlášení také. Takže to není jenom tak, že by to mapovalo ten český trh, je tam ten přísun peněz ze zahraničí. Tak, přijaté služby a přijaté zboží ze zahraničí figuruje v kontrolním hlášení také.
kdo naopak nemusí podávat kontrolní hlášení? Podnikatel, který není plátcem DPH, ten rozhodně nemá povinnost podávat kontrolní hlášení. Formulář o kontrolním hlášení musím fyzicky někam odnášet, anebo je možné tuhletu věc vyřídit elektronicky? Pouze elektronicky. Nebude možné podávat kontrolní hlášení na podatelně finančního úřadu. Nebude možné od nového roku vůbec podávat ani přiznání DPH ve formě tištěné. Pouze elektronicky, a to přes portál finanční správy, takzvané EPO, to je jedna možnost, a nebo potom přímo z programu, který propojím se svojí datovou schránkou a pošlu buď přes datovou schránku nebo s elektronickým podpisem. Takže výhradně elektronicky ve formátu XLM. Finanční úřady předávají posledního čtvrt roku takový malinký letáček, kde je informují o těchto základních povinnostech. Pokud s tím finančním úřadem spolupracujete jako podnikatel, tak oni se vám snaží poradit a pomoci. Ale pokud záměrně maříte tu správu daní, tak samozřejmě tam jsou pokuty až do výše 500 000 třeba u toho kontrolního hlášení. Jak vlastně minimalizovat ty pokuty? Jak se bránit tomu, aby nevznikly problémy? Co bude velmi důležité, tak aby klient včasně předával té své účetní kanceláři doklady. To znamená, že nejlépe do 15. následujícího měsíce odevzdal všechny vydané faktury, ale také všechna přijatá plnění. Tím myslíme přijaté faktury či dokládky od benzínu, nákupů, drobného materiálu a tak dále. Co bych doporučila klientům, tak aby si zřídili datové schránky. V případě, že mají chybu v tom kontrolním hlášení a finanční úřad je vyzve k nápravě, tak se má ta zpráva za doručenou, pokud ji nevyzvednu samozřejmě dříve, až 10. dnem doručení do datové schránky. Přičemž pokud mi pošle finanční úřad e-mail, jsem fyzická osoba, nemám tu datovou schránku, a pošle mi tu výzvu e-mailem, tak do 5 dnů jsem povinen reagovat. Je důležité doplnit, že e-mail se má za odeslaný v momentě, kdy se odešle z finančního úřadu, z jejich e-mailové schránky. Ne v momentě, kdy vy ho přijmete. Takže pokud spadne do spamu a vy to nezjistíte a nereagujete na výzvu finančního úřadu, pak tedy nastupují sankce. Povinnost podávat kontrolní hlášení mají teda podnikatelé k 1.1.2016? Zahajuje se ta povinnost od 1.1.2016, tudíž první kontrolní hlášení bude k 25.2.2016 za měsíc leden.